Ahoj všichni, vítám vás všechny v novém roce 2021. Já úplně nejsem na takové ty klasické jakoby proslovy a takové ty jako dojemné záležitosti, jakože máme tady nový rok a tyhle ty věci. Ale chtěla jsem vám hrozně moc poděkovat za to, že mě sledujete i v tomto roce, tohle je první video mého roku. A řekla jsem si, proč rovnou neudělat trošku spicy. Rozhodla jsem se natočit video trendy, které nechceme v roce 2021. A nechceme z toho důvodu, že jsem se na Instagramu zeptala vás, jaké trendy vás už prostě nebaví, jaké nechcete vidět. A dneska na ně budu reagovat, ještě jsem to neviděla, takže to bude úplně jako novinka i pro mě. Do roku 2021 jsem si reálně se přinesla zalehnutí ucha. Takže kdyby se vám zdálo, že moc řvu, protože si vždycky pamatuju, že když jsem měla zalehlé ucho v létě, tak mi všichni psali jako proč na to video tak řveš, protože se neslyším. Já reálně mám prostě zalehlé ucho, tohle mám zalehlé úplně a tohle mám zalehlé tak z půlky. Nicméně, mám tady nějaké trendy, které vy už nechcete a já na ně budu reagovat. Hnedka první komentář, který jsem si přečetla, je propagace LGBT. Podle mě, ať je každý čím chce, neměl by ho za to nikdo soudit, ale už stačilo. Jakože čeho stačilo? Jakože reprezentace LGBT jako v reálném světě? Nebo to je jak kdyby někdo řekl, jo, klidně si buď hetero, ale už stačilo. Jakože čeho stačilo? Nebo já se na internetu furt jako setkávám jako s věcmi jako jo, LGBT jako dobrý, ale nemusí to tak jako propagovat. Ono jde o to, že LGBT komunita, nebo LGBTQ+, nebo já nevím, jak se to celá jmenuje, nechci nikoho urazit, každopádně po stovky tisíce let reálně nebyla jako nějak uznávaná, prostě i teďka dneska v některých zemích být gay nebo být lesba nebo být nějaké jiné orientace je reálně trestný čin a je to nelegální a tím, že my se to snažíme normalizovat, reálně jenom přispíváme k tomu, aby to bylo normální. Nebo já asi svojí inteligentní hlavou, když řeknu, že jsem inteligentní a komentáře, ne, ty jsi úplně blbá. Já asi nedokážu úplně pochopit, co tím ten člověk myslel, protože hetero lidi jsou úplně jako normalizováni, nikdo za váma nepřijde a neřekne, proč jsi hetero, to by se líbí jako opačné pohlaví, prostě nikdo se vás neptá debilní otázky, nikdo vás nějak neškatulkuje, nikdo proti vám jako v podstatě nic nemá, ale je bohužel hodně lidí, co jsou prostě homofobní a mají proti někomu něco jenom kvůli orientaci. A to si myslím, že se snažíme jako vymítit a snažíme se, aby jsme si byli všichni rovni. A to neznamená, že LGBTQ+ komunita je něco víc než hetero lidi. Samozřejmě, že ne, ale je taky potřeba poukázat na jejich problémy, kterých je dost a jenom kvůli jejich orientaci. Potom tu máme ledvinky a ty otřesný kloboučky. Mně přijde, že ledvinky reálně jako hrozně vybuchly v roce 2018, respektive vždycky se nosily už od nějakých, já nevím, v kolika těch let 20. století se začaly nosit, ale už se nosily prostě za našich rodičů, za našich prarodičů a myslím si, že v roce 2018 to opět jako extrémně vyletělo. Já jsem taky měla jako pár ledvinek a nosila jsem ledvinky, ale ten trend tam jako tak nějak jako skončil. Tím neříkám, že je jako špatně, pokud nosíte ledvinky, ale chtěla bych to brát do roku 2021. Ne, jakože nepotřebuji z toho asi nutně dělat trend. Nejdůležitější věc, kterou vy si musíte uvědomit, je ta, že tím, že řekneme, že chceme, aby trend skončil, neznamená, že šejmujeme to, co nosíte. Jenom prostě nechceme, aby toho byl plný svět, jo. Pokud nosíš ledvinku, je to absolutně v pohodě, ale nepotřebujeme, aby celý svět nosil ledvinky jako v roce 2018. Prostě přijde mi, že každá taková věc má jako svoji dobu trvání a pak by měla skončit. K otřesným kloboučkům. Mně se otřesné kloboučky úplně jako nikdy moc nelíbily, ale zrovna tenhle rok to začínám jako extrémně cítit a pořídila jsem si Prada klobouček. Protože se mi ty kloboučky fakt hrozně líbí, vidím to furt na TikToku. Nevím, jestli mě to jako úplně sluší, můžu vám to ukázat pro demonstraci. Každopádně na TikToku všude vidím takové ty chlupaté kloboučky a s tím kravým printem a tyhle ty všechny věci. A fakt se mi hrozně líbí a sama jsem si několik těch chlupatých z jedné stránky objednala, takže vám je brzo budu ukazovat. Nicméně sama jsem si teď pořídila tenhle ten Prada klobouček. A nevím, jestli jsem úplně jako typ na kloboučky, ale mě se jako reálně hrozně líbí a fakt se mi prostě ty kloboučky líbí, ale přijdeme, že tenhle ten trend tak nějak jako začal v roce 2019, pokračoval do roku 2020, ale teďka až tím jako koncem 2020 a začátkem 2021 nabírá jakoby toho
nabíráte síly. A já rozhodně chci, aby tenhle ten trend ještě pokračoval, protože miluju to, mám zálezku ten Dior klobouček, co má jakoby, co je obou strany, z jedné strany má ten print Dioru, z druhé strany je černý, ten se mi hrozně líbí. A naobjednávala jsem si chlupaté kloboučky. Takže mně se tenhle ten trend rozhodně líbí a rozhodně jsem pro to, aby pokračoval. A rozhodně bych toho chtěla vidět víc. Další komentář, nabarvené přední pramínky vlasů. Reálně tenhle ten trend opět byl úplně famózní, úžasný, když byla první vlna, když byl první I don't wanna get demonetized, když byla první Miss Rona, tak všichni na TikToku si barvili ty pramínky a mě to hrozně líbilo, protože mi to hrozně originální a modré, růžové, zelené, bylo to fakt skvělé, měla jsem několik kamarádek, které si takhle obarvili ty proužky a myslím, že bylo fakt super, ale taky to mělo tak jakože svoje trvání, asi tak jako dělání kafe, takže ho jako by vyšloháte a pak má to pěnu. To mělo taky svoje trvání na TikToku. Jo, myslím si, že jako to byl trend fajn, ale už by měl skončit. Potom někdo napsal cancel culture a já s tím naprosto souhlasím. Myslím si, že cancel culture jako taková je spíš mnohem rozšířená v Americe a v ostatních zemích, protože tady naše scéna, co se týká třeba influencerů nebo nějakých jako problematických lidí, není moc velká, protože ta naše jakoby skupina, ta naše scéna sama o sobě není moc velká. Tím pádem to množství problematických lidí bude menší, než když třeba jste ve státě, nebo v zemi, nebo v kontinentu, jako je třeba Amerika, kde prostě máte moc lidí a moc problematických lidí. Ale cancel culture, já mám problém s tím, že cancel culture nikdy nikoho pořádně jakoby necancelne a myslím si, že mnohem jakoby důležitější věc, než někoho jako zrušit za to, že udělal nějakou chybu, je ho spíš o tom poučit a držet ho takzvaně accountable a zkrátka, aby si ten člověk z toho něco vzal. Myslím si, že tím, že někoho prostě zrušíte, jakože prostě ho cancelnete, tak ničeho úplně moc jako nedocílíte, jako jo, sice už nebude úplně asi relevantní, sice nějakých jako pár příznivců furt bude mít, ale on jako člověk bude furt stejně zhnilý, chápete, že pokud je někdo problematický a vy ho jakoby cancelujete, tak ono se myslím si, že moc jako nezmění. Myslím si, že bychom spíš měli držet lidi accountable, než je prostě úplně jako zrušit. A myslím si, že obzvlášť teda v Americe z toho to velmi, velmi jako děje, že nějaká celebrita nebo nějaký influencer udělá něco problematického a všichni ho chce jako úplně zničit, ale přitom by se prostě dalo to jakoby addressnout nějak jako normálně a říct mu, hele, toho není v pohodě, blablabla, až se z toho poučíš, tak tě budeme podporovat. Ale ne takové to, jako, že prostě někdo udělá chybu a vy ho úplně jako zrušíte a zase se budete furt tu jednu stejnou věc připomínat. A taky si myslím, že cancel culture je reálně úplně jako bizární, protože příznivci cancel culture jsou lidi, co prostě masově jedou do jednoho člověka, místo toho, aby se potom dívali na problémy někde jinde. Kdybych měla říct jako reálný případ, mě teďka asi snažila cancelnout One Direction komunita za to, že jsem prostě řekla, že si myslím, že už neumí zpívat a logicky, kdyby neuměl zpívat, tak není, nebo nikdy by nebyl v takové skupině, jako je One Direction a nikdy by neměl takovou slávu, jakou má, ale mně samotné to, jak se zpívá, nelíbí. To, že jsem to nějak špatně jako řekla nebo formulovala, řekla jsem, Louis neumí zpívat, to se jako omlouvám, ale reálně prostě mě celá 1G komunita chtěla sežrat prostě za to, že jsem řekla, že Louis neumí zpívat. A potom se zapomíná na úplně jako důležitější problémy. Chápete, že ta cancel culture úplně není jakože vyvážená, jakože proč by někdo měl být zrušen za to, že řekl, že se mu nelíbí, jak někdo zpívá a někdo, kdo ublížil někomu jinému na zdraví, chápem se. Cancel culture prostě není fair a myslím si, že je mnohem důležitější držet lidi accountable, než je furt jako neustále cancelovat. Jak se sakra slovo cancel přeloží do češtiny jako zrušit, ok, ale that sounds weird. Někdo napsal, že by měla skončit stránka 5 Minutes Craft, což pokud nevíte, co to jakoby, tak to jsou takové ty jakoby videa, kde někdo dělá nějakou úplně jako zbytečnou věc a má to být jakože velice prostě live, tak jakože DIY, už to máte za chviličku, opět vám to změní život a ty videa reálně nikdy jako nefungují a já vždycky na to čumím s tím, že jako něco jako fakt zajímavého se stane a nikdy se jako nic nestane a jako se tím několik minut svého života, takže rozhodně s tím souhlasím. Takové svetříky, které mají holky zapnuté na jeden knoflík a my prsa to nosit nemůžeme. Ano, štve mě
samozřejmě že nosit nemůžu, vím, že na hubených holkách, co nemají prsa nebo mají velmi malé prsa, to vypadá úplně skvěle, stejně jako takové ty topíky, co jakoby tady máte jenom na šňůrečku. Vypadá to nádherně, mě se to hrozně na holkách líbí, já to nosit nemůžu, ale bohužel, stejně jako většina trendů je určená na takový ten beauty standard, to znamená hubené holky. Let's be honest here, prostě plus size ženy byly naposledy trendem nebo jako ideálem krásy snad jako možná v středověku a jsou tak možná v Africe. Naštěstí se to teďka trošičku jakoby mění, ale stejně většina trendů a většina věcí, co jde do trendů, jsou prostě cílené na hubené holky. Stejně jako to jsou low-rise jeany nebo právě zmíněné svetříčky, které prostě holky s velkýma prsama nebo větší holky nemůžou nosit, a tak to prostě je. Nikdy prostě nebude oblečení, které bude sedět všem. Myslím si, že trend bychom neměli dělat z postav. Prostě dřív to bylo mít hubenou postavu takhle, pak to bylo mít zadek jako Kim Kardashian, pak to bylo mít křivky jako Kylie, teď to bude co? Trendy, co se týká oblečení prostě hod, ne všechno oblečení bude sedět všem lidem, no. Asi bych jako nezrušila trend, jenom protože já ho nemůžu využívat. Kdybych neměla prsa, tak ty svetříky taky nosím. Mně se to velmi líbí, abych klidně pokračovala. Kluci, kteří se lakují nechty, nosí sukně, crop topy a tedy, i když nejsou gejové, jakože lakovat si nechty můžou jenom gejové, to mi přijde hrozně zasadlý názor a mě naopak přijdu, jakoby feminin může hrozně atraktivní, mě se hrozně líbí, když kluci se lakují nechty, nebo když nosí nějaké právě třeba feminin oblečení, mně se to hrozně líbí a myslím si, že rozhodně bychom mužům měli dovolit se projevovat tak, jako chcou, protože oni jsou tou společností zase utlačovaní v tom směru, že tohleto oblečení je pro geje a tohleto oblečení je pro holky, i když oni takový prostě třeba nejsou a chcou si to prostě jenom obléct. Sama jsem stánce toho, že oblečení nemá gender nebo že make-up nemá gender a může to dělat úplně kdo chce. Myslím si, že všichni bychom si měli být rovní, nehledě na to, jestli jsi gay, jestli jsi žena, jestli jsi muž, jestli jsi černý, nebo jestli jsi bílý, nebo jestli Asiat. A myslím si, že všichni bychom si měli být rovní a tím pádem bychom měli mít všichni stejná práva. To znamená, ano, kluci by měli mít právo na to nosit nálakované nechty nebo sukně bez toho, aniž by se na ně všichni dívali zvláštně. To je můj názor, myslím si, že oblečení gender nemá a rozhodně bych toho chtěla vidět víc v roce 2021, protože mně se kluci, co si lakují nechty a co nosí víc horší oblečení, hrozně líbí. Nikdo nám psal starý Instagram bez reels a bez nákupů a já naprosto souhlasím, protože Instagram furt přichází s nějakýma novýma funkcemi, které jsou reálně úplně zbytečné, nikdo z nás je nepotřebuje a nemají vůbec žádný smysl. Reels, ok. To asi používají lidi, co nemají TikTok, ale vždycky na tom jako Instagramu přijde, že jsou tam vybrané jako úplné blbosti. Zase na druhou stranu to asi pomáhá nějakým firmám růst. Já jsem viděla na TikToku spoustu videí právě o tom, jak Reels jsou jakoby prospěšné pro váš business, ale já třeba to sama vůbec nesleduju. A nákupy reálně kupuje někdo něco na Instagramu, já si totiž nemyslím. Jakože obecně i celý ten layout toho Instagramu, myslím, že taky to bylo třeba před rokem, to bylo úplně ideální a mělo by to tak prostě zůstat, period. Potom tu mám hodně komentářů na to, aby prostě už skončily tady tyhle ty trendy, že youtuberky a influencerky propagují úplně všechno. A já musím souhlasit, mě přijde, že o tomhle tom já mluvím už jako třetím rokem, že prostě nechápu, proč reálně některé influencerky a některé youtuberky berou každou spolupráci, která jim přijde pod ruku. Já jsem youtuberka, já jsem influencerka, já vidím, jaké ty nabídky chodí. A vždycky vidím, co mi dojde za nějaký úplný trash, nějaký úplný jako výplod, co bych nikdy nepřijala. A potom to vidím u někoho jiného. A jasně, you do you, vydělávej si peníze jak chceš, já nejsem nikdo, abych ti kecala do toho, jakou ty spolupráci můžeš brát a nemůžeš brát, ale myslím si, že člověk, který bere každou spolupráci a všechny ty věci jako vychvaluje a jeden měsíc má jeden oblíbený šampon a za měsíc má druhý oblíbený šampon, tak přece to nikomu nepřijde jako legitimní a upřímně potom o to víc nechápu ty firmy, které furt jakoby ty produkty nebo ty peníze posílají těmhle těm influencerům, kteří každý měsíc ukazují něco jiného, protože ti fanoušci ti nebudou to prostě věřit, když každý měsíc ukazuješ, že chodíš do jiného nechtového studia a za měsíc zase jiné nechtové studio, že já nechci se jako povyšovat na všechny a říkat, jak já jsem nejlepší influencerka, ale já třeba mám nějaké jako dlouhodobé spolupráce s firmama, s kterými jsem fakt jako stotožněná a které mě baví. Jsem tam occasionally fakt vezmu nějakou jako spolupráci mimo to, když mě nějaká věc fakt jako zaujme. Ale všechno, co vám ukazuje, zkrátka z toho důvodu, že já to miluju, že jsem s tím spokojená, že vám to chci doporučit. A spoustu věcí, které vám ukazuju, tak za ně ani placené nemám, protože prostě vám chci něco doporučit, protože já jsem si tím spokojená. A upřímně jsem nikdy nepochopila to, že
to ti influenceři snad musí vědět sami, ne? Oni to postují s tím, že lžou, nebo mi řekněte, jakože se fakt doopravdy stává to, že vám dojde jeden měsíc šampon, vy si řeknete, jo, nejlepší šampon, a další měsíc je druhý šampon, a vy si řeknete, taky nejlepší šampon, prostě chápete? Asi toho tu nemusíme jako vysvětlat inteligentním lidem, ne? Nicméně, vypíchla jsem pár nejzajímavějších trendů, které mě jakoby zaujaly, které bych úplně nechtěla, aby pokračovaly, nebo naopak chtěla se na ně dát svůj názor, a do komentářů můžete psat další trendy, které vy nechcete, aby byly v roce 2021, a já na ně budu reagovat, takže pište, určitě mě sledujte na Instagramu, kde jsme jako Sugardaddy s potočkem na každé straně, a taky rozhodně nezapomeňte jít na sugarcoffee.cz, protože vím, že vám dochází káva. Já už jsem jakoby domlela třetí pytlíček mojí kávy, furt je miluju, furt je úžasná, a vím, že vám dochází taky. Takže it's time to buy some new one! Mějte se krásně a uvidíme se příště. Ahoj!